vítám vás všichni na Baja Aragon. Jsme u naší první posádky, u největších favoritů, takže doufám, že to potvrdí tu svoji roli. Hlavně tady Jarda Walter, který byl několikrát nejlepším Čechem na Dakaru. A dneska jsme si vyzkoušeli Baja Aragon, nebo respektive si vyzkoušíme. A Jardo, jak se na to těšíš? Těším se moc, konečně zase po půl roce sedíme v autě, takže doufám, že uděláme nějaký zkušený výsledek a že z toho budeš mít jako šéf týmu radost. To, že je Jarda skutečně připravený a pořádně nabitý, se můžete podívat na jeho ruce. Nechal se vybavit jako roky. Tady vám představuji fyzioterapeuta Davida, který se o tuhle přípravu postaral. Takže vysvětlení. My jsme si s Jardou řekli, že jsme porvem, takže i přes lehké zdravotní problémy se tam porvem, tak Jarda je jak roky. Takže fyzioterapeuti, abych byl kompletní tým, Miloš Mateov, kromě toho, že je fyzioterapeutem, tak je naším týmovým maskotem. Jsem moc rád, že je tady s náma. Pokračuju dál. Maskot plný. Jak ty se těšíš? Samozřejmě, že se těším. Zase je uplynula nějaká doba, je to půl roku, no tak už to zase po půl roce budu sedět a doufám, že to bude. Doufám, že nebudeš blbě navigovat. Tato rally bude složitá určitě i pro navigátory a pevně věříme, že to dosti zvládne. Jak bude složitá pro mechaniky? Složitá bude, že jedu poprvé, a tak se na to těším, aby to bylo. No. Míra Zbranek, velká jeho premiéra, držme mu palce a hlavně držme celé posádce palce, protože to budeme potřebovat. Tak, jdeme dál. Tak jsme u další naší posádky, která bude reprezentovat na Baja Aragon. Úžasná věc, opět na poslední chvíli. Takhle to dokážeme zvládnout jenom my a náš šéf manažer Sujit. Tahle posádka zastupuje Alberta Loveru, který během dneška ještě přijede. Určitě se vám taky představí, určitě vás rád pozdraví. Měl zdravotní problém, zůstal chvíli v nemocnici, už ho propustili, bude všechno OK, ale nemůže startovat. Máme velké hvězdy v týmu, několikanásobný dakarista, Rafa Tibal a jeho syn Rafa Tibal junior. Jeho syn je dvojnásobným mistrem světa v triálu, takže hvězdná posádka. You are ready? We are ready. We are ready. We are very happy to be here. For 10 years we are not racing. We are excited. I am congratulating him for this fantastic team and we are very excited and very pleased to be among you. And my son, Rafa, introduce you my son. Rafa. Well, today a dream came true. I will be the co-driver of my father. Since I'm young, I've seen many races, many Dakars, and today it's a pleasure to be here with Tato Trim. Tak to je posádka, kterou asi už nemusím představovat, už v rally jsou známí. My jim říkáme kluci Adriáci, takže kluci Adriáci, kteří sbírali úspěchy na menších rallych, na menších bájích. A teďka Španělsko, větší, zajímavější, těžší. Připravení? Připravení. Připravení? Připravení. Připravení? Připravení, jasné. A teď pro ty neználky. Kluci, představte se. Petr Lesák, navigátor posádky. Filip Škrobánek, pilot a mechanik. Pavel Vrňák, řidič. My klukům hodně věříme. Kluci nás, doufám, budou jistit. A já doufám, kluci, to, co máme domluvení, ne, že půjdete přede mě, jistit mě ze zadu. Držte jim palce, kluci to budou potřebovat. Takže nakonec úplně to nejlepší. Dovolte mi, abych vám představil naši posádku. Já začnu od dneska už navigátorské legendy. Jaro Vyškolci. Jaro, jak jsi připravený? Víte čo, výborně. Fakt mám to natrénovat do roku 2015, takže těším se, že to zopakujeme. Je to úžasné, těším se. Jaro, a 2015 to je ten rok, kdy jsme bloudili v té 30, nebo to je jiný rok? To byl jiný rok, tu jsme bloudili v 20. Velká premiéra, představ se, ty kře. Petr Vojkovský. Peťa Vojkovský. Jo. Pojďme. Petr Vojkovský a jsem mechanik. Mechanik? Je to pro mě vlastně druhá příležitost. Jsem v závodu s Tomášem Tomečkem a teďka příležitost pro tady Tomáše. Peťa je strašně skromný, velice šikovný kluk, šikovný mechanik. V našem týmu je to jeho premiéra. Já se na to moc těším, protože Peťa je skromný, což jste mohli vidět podle síly jeho hlasu, ale o co je skromnější, o to je schopnější mechanik. Takže já se na to moc těším. No a jsem tady já, skoro taky po roce.
Zdal jsem se nějak zdravotně dokupy, zápěstí v pořádku, loket v pořádku, ramínko ještě trošku, ale to ramínko si tam nechávám jenom proto, abych se měl na co vymlouvat. Takže držte nám palce, budeme to potřebovat a těšíme se na co nejlepší výsledek. Máme za sebou prolog na Baja Aragón. Možná byste si řekli legrační etapa 9 km, ale je to přesně ten druh etapy, kde můžete jenom ztratit, když se vykotíte, uděláte defekt, ztratíte spoustu času. Ani jedno z toho se nám dneska nestalo a toto je strašně fajn. Gratulujeme Martinovi Macíkovi k vítězství v dnešním prologu. A zbytek bedny jsme si odhlídali my, Jarda Walter druhý a třetí, přesně podle scénáře. Zítra nám začnou těžší etapy, delší etapy a jsme na to moc zvědaví. Gratulujeme klukům Adriákům i Španělům, jsou v cíli a Adriáci myslím, že se zítra můžou těšit na hodně předjíždění. Já jim držím palce, protože bude tam hodně prachu a budou to mít náročné. Držte nám palce na zítřek, budeme to potřebovat. Díky.